počkat na příslušný zákon a prováděcí předpis. Právní společnost Granite Partners se jménem vydavatelů chystá v příštích... Až jde autobus, víš, kosa? Přesně tak. Dáš na to příště výseru nějaký nákupy. Čovo, tady stěrač nestíhá brát, vole, jak chči je. Do píči, vole. Ty píčo, vole. No to není vidět, ale chči je, ty vole, to je strašný. Kurva, ty vole. Docela jako, Tady mi zkusil, jaké má fungovat ty kamna. Dneska to vidím na den otevřených dveří. Hele, chtělo by to, si myslím, jako ten vlek, Dostat domů, vole. Asi tak. A ten je pěkný. Oši, ty vole. By mě zajímalo, ty vole, jak to chytne tohle, ta mrtka, ty vole. O, co se povedlo.